Tohle je moderní provedení dříve vyráběného nože armádního od Smith & Wesson. Oni nesli označení S2TV SUR jako survival. SUR 1, 2, 3, nevím, jestli byla, ale bylo SUR T. To bylo s Tantem. A tohle by mělo být nová moderní verze. Krabice Smith & Wesson Military and Police. To máme tady hnedka na vrchu. To vlastně převládá, to Military and Police, tady vlastně ani Smith & Wesson nikde velkým, tady je to uvedený, ale malým. Vyrobeno v Číně. Takže je to opravdu docela tradičně tvarovaný armádní nůž. Dost podobný i tomu svýmu vzoru. Čepel 7 palců jako kabar. Celková délka necelých 12 palců, tady jenom 11,9. Pogumovaná rukojeť. Čepel je z chromolibdenky. 8 CR13 molybden vanádium. Přibylo tady to výrazný kladivo, dokonce se vzorkem na natloukání řízků, takže můžete si udělat v terénu vlastně kvalitní řízky. Dělám si legraci. Ale samozřejmě možný to je. No jinak to zdrsněné kladivo nebude klouzat, pokud budete zatloukat cokoliv. Pilka na hřbetu. Otázka, jestli jak moc je funkční, ale měla by být. Ostrá docela je. Dá se použít třeba i jako pilník na opracování různých materiálů. Ono se to hodí, takováhle věc. Výrazný žlábek na krev, ten byl, myslím, na tom původním modelu. Záštita otočená ven. To je lepší pro úchop. Zajímavý to sledovat, jestli ten nůž má záštitu otočenou dovnitř nebo ven. Není to úplně samozřejmostí, že je to otočený takhle. Některý nože to mají dovnitř, ale pak tomu musí mít přizpůsobenou rukojeť, aby se to dalo držet, že to může překážet, může to dokonce zranit, tu ruku. Takže taková nerezová verze kabaru. Zeštíhlená, ještě by se dalo říct. Pouzdro z nějakého plastu. Tvrdá syntetika, tady jenom píšou. Nylonový popruh. Tady bude potřeba dávat velký pozor, si ho neuříznout. Jinak zapnout to jde celkem dobře. Ten popruh je pevný, to je jako pás v autě skoro. Nevím, jestli se to tady, jo, dá se to rozepnout, takže nemusíte ani sundávat gatě, když si ho budete chtít dát na opasek. Nebo sundá pásek, takhle jsem to chtěl říct.